Čest jak pes lidi, zdravím vás s dalším dílem našeho vánočního speciálu Ulov dobrý vánoční dárek pro svého starého dřív než přijdou Vánoce. Začal jsem záběr záměrně pohledem na ty dva skvělé espresso hrničky. Jsem ani netušil, že Yamaha má taky espresso hrničky. Zrovna mi teďka někdo psal, že díky za vánoční tip, frčím do Děčína pro hrnky Vespa, kámoš se z nich úplně zblázní. No tak to jsem rád, že jsem přinesl dobrý tip. A samozřejmě jako spousta dobrých věcí jsou tyto hrničky Yamaha vyprodaný. Takže pokud někdo chcete, zavolejte do MMB, motocykly Mladá Boleslav, a objednejte si je předem. Samozřejmě záloha, předem zacálovat, nikdo to tady nebude mít na skladě jenom tak, jo. Je to jasný? No a abych pokročil dál, mám tady další jako zajímavý tip, a to jsou tyhle ty kšiltovky, jo. Jsem se dovolil kluků, že můžu takhle za katr. Movie Star, to nevím přesně, co je, myslím, že jezdí nějaký motocross. Jezdí motocross? Přesně tak. Kecáš, já myslel, že jezdí MotoGP. Taky, MotoGP, motocross, obojí. Tak to jsem střel, od bukorunu jsem to trefil, evidentně štěstí přeje začátečníkům, nebo jak se to říká, 25, to jezdí ten, kdo to jezdí 25? Maverick Vinales. Maverick Vinales. A hle, jak on se jmenuje, jak se s ním, když si říká Maverick? Že Maverick je kanec. Jo, Mav. No, jako myslím si, že Maverick je kaňour, jako vyloženě to. Hele, já tady mám mimochodem Michala Měštěna, čau, dej mi pět. A prosím vás, než ho, řekni ahoj. Ahoj, ahoj. Divákům, a já ho představím, to asi uslyšíte často. Tenhle pán je zkušený, ultra zkušený mechanik. A když jsem si šel jako studentík poprvé koupit japonskou motorku, tak jsem se s ním radil a dokonce mi pomohl vybírat. A já jsem mu dodneška vděčnej a mám na to krásné vzpomínky. Takže, to je on. A ty prosím tě, kromě motorek, máš rád i lov, jako zvěře. Přesně tak, já jsem myslivec, rád povím jeleny, srnce a další zvěř. Takže když se bavíme tady o Mavericku, o kaňourovi, jaká je situace s kancema v současné době? V současné době je taková, že je to přemnožený, to znamená, je potřeba lovit a schátat se v lese a chodit do toho. Aha. Jaká je situace s vzájemným zraňováním se myslivců, což čemu se jako občas lidi smějou, že jdou na lov a střelí se brokovnicí do nohy? To je potřeba mít své kvalitní oblečení a hlavně mít reflexní pruhy na kloboukách a reflexní oblečení, aby se bylo vidět v té přírodě. Jo, takhle. A samozřejmě se nemůžu nezeptat, stane se to občas přeci jenom, že myslivec trefí myslivce? Ale stává se to, jako už je to minimum, jako bývalo to horší, ale je potřeba dbát na bezpečnost. No. To znamená stavět ty střelce dál od sebe, aby tam docházelo k nějakému kontaktu a tak. Tím, že se to stává, dalo by se říct, že myslivci ty kamí chlastají? Ale určitě, stává se, že přijde policie a před honem a v průběhu honu dává normálně dýchat těm lovcům, aby předešli tomu, že cílí s alkoholem. Děkuju za info. Mimochodem téma myslivosti mě baví i z toho důvodu, protože mi kámoš žijící v Německu, spadla mi kamera, no sorry, hejtři se zase zblázněj. Prosím vás, říkal, že Němci, už některý ty rozumní, se tomu chechtají a chtějí přejmenovat republiku Bundesrepublik Deutschland na Verbotsrepublik Deutschland. Protože v každém veřejném průzkumu asi 40% obyvatelstva řekne, že by to zakázali. Jo? Protože jak jsou rozvinutá civilizace už, mají obrovský dostatek všeho, tak vlastně by tahle ta část obyvatelstva, zhruba těch 40%, nejradši seděla u televize a ať je všude klid. Jo? Takže by zakázali motorkáře, myslivce, ornitology, chodce, cyklisty, letce, houbaře, všechno zakázat. Seďte u televize prostě, jo? Tak tam vede dostatek. A naopak, když se kouknete třeba na Ukrajinu nebo do Rumunska, tak tam nikdo nic nezakazuje a všichni jsou šťastní. Mají holý zadky, ale jsou šťastní. Nicméně, zpátky k tomu, co jsme si chtěli říct, přestanu tady filozofovat zlouhavě. Takže tady samolepky 46, to je číslo na místní poštu v Mladé Boleslavi, takže si to můžete koupit na památku a to je asi všechno. Samozřejmě mají tady úplně všechno.
Já než si Michal, jo, ty mi tady, jo, vidíš to, prosím tě, moje oblíb, tak jako, já to vždycky zapomenu z provozních důvodů. Samozřejmě tady máte merch od Yamahy, pink dokonce, včetně dětských a holčičích velikostí. Potom tady chlapi zastupují přímo značku Nox, což je nejkvalitnější ochranný prvky do kombinéz a i vlastně páteřáky a tak dál. Na to teďka nebudem koukat, protože bychom museli do skladu. Já jenom jako zavzpomínám na starší designy helem Marušin, který chlapi dlouho zastupovali. A rád bych jim to zkázal evropskému zastoupení japonské značky, která dělávala i designy s pérama, jako s indiánskýma pérama na helmách. A vlastně podobný design vozil Jarda Huleš, jeden z našich nejlepších pilotů historicky, tímto zdravím tam nahoru. A rád bych zkázal do Marušinu. Prosím, podrž mi to. Please gentlemen from Marušin. Start again importing Marušin helmets into Czech Republic because high quality of riders and very much riding and your helmets are popular here very much. Especially these with the brco on the helmet. Thank you very much. Děkuju, doufám, že se na to podívají chlapi z Marušinu a ty mi řekni na rozloučenou něco zajímavého. Třeba, jak se ti líbí nová Yamaha MT-09? MT-09 mi přijde jako velmi zajímavý design, teď se to lidem nelíbí, protože ještě to nemá dostatečně, jsem nasátý, nakoukaný, ale myslím si, že je to otázka tak jako 2-3 měsíců, až ta motorka přijde naživo a přijde jí určitě na chuť. Já se hrozně těším, až se na ní svezu, ti můžu říct, protože ještě navíc tady se můžeme podívat na to XSR. Kámoš, který mi ho půjčil, se smál tomu, že jsem to pojmenoval jako král bordelu. A mě se pár lidí mi navíc řeklo, že v tom videu jsem jí strašně poflusal, no, tak jsem si to užil, no, protože byla od kámoše, ale od importéra. Ale mě na té motorce mi došlo, baví to, že jako chuligánských motorek kdysi bylo hodně, že jo? Takových, u kterých si musel přemýšlet trošku, než si otočil s běsile plynem. No a jak pokračuje doba, mimochodem tyhle ty zlato-červeno-černý barvy jsou nádherný. No a samozřejmě jako jsem si pustil hubu na špacír, protože prostě jsem krátkonohej a blbě z té motorky došánu na zem, no tak, ale zase někdy ho musím čtít síru, ne? Ale mě baví to, že tahle motorka i v téhle době, kdy v současné době všichni mají jako všechno tak vyhlazený a decentní a vypiplaný, že tohleto je motorka, u který prostě musíš trošku přemýšlet. A navíc to není jako nějaká 200 koňová mrcha, furt to má nějakých 115 koní a nežere to prostě tolik zadní pneumatiku a tolik paliva. Jo. Ale ten průběh toho výkonu je takovej, že tě baví a trošičku tě naplňuje, jak se to říká, posvátnou hrůzou. Přesně tak. A to jako kolik 900 takových najdete, že opravdu si říkáte, ty vole, jo? To je jako jich není moc a to na ní cením. Navíc třeba další designový prvek, jo, jak dneska všichni mají ty placatý světla, jo, jako když prostě se rozběhne pes, narazí do zdi a je z něj buldoček, jo. Tak tady máte regulérní macho, prostě, jak se tomu říká, falický symbol, prostě vytrčený světlo dopředu, jo. To taky nemá moc motorek. Já doufám, že z tí nový MT-09 udělají nový XSR, který bude víc do retra. A tím nemyslím jako hloupě, ale jako vychytaně, prostě jemně. Jo, třeba tady, kdyby nějak vykoumali tu nádrž, že by měla tu dolní linku rovnou, hnedka ejhle, bych měl pocit, že ji musím mít v garáži. Jo? Takhle si úplně nejsem jistý. Jako pěkný barvy, jo? Ale furt je tam na mě příliš mnoho moderny. No jest, hele, co ty bláho, už tady 9 minut kvákáme, jako lidi, sorry, omlouvám se, nechci vás zdržovat, ježiš, já mám zakydanou mikinu. No, prosím, tak já vám ještě teda řeknu jednu věc. Coffee Ninja díl si necháme tady z Mladý Boleslavy na příště, protože mi Michal udělal moc dobrý kafe, tak tomu si musíme vyjádřit. Potom, já to asi budu muset držet. Potom další věc, ale já sundám kulicha, ne, vánočního kulicha si musím nechat. Potom, co vám řeknu, potom, hele, tady jsou takhle vizitky, tak já sem dám, podívej, a jsme vychystaný. Topovka, jo, no potom, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, že,
Jo, že vás čeká jako díl Coffee Ninja odsaď, potom tady uděláme podcast, povídání o motorkách a o bezpečnosti na motorkách, taky o nějaké vybavení, protože jsme v sídle značky Knox v České republice, tak to je jasný. Knox se to píše, kdybyste někdo nevěděl. A mimochodem začíná zima, kdo potřebujete nějakou ochranu, třeba páteřáky, tak to je dobrá volba, že jo? Samozřejmě modní bambulové zná jenom slovo Dainese, tak existují jiný značky, jo? A potom já jsem mluvil o té mašině, že jo? A co jsem to potom chtěl říct? Rozloučit se? Jo. Tak jo, tak odebírejte kanál Miluji motorky, najděte si ho i na Facebooku a na Instagramu. To mi říkala Verunka, jo? Že to mám říkat po každý. Já jsem říkal, že jsi blázen a ona říkala, ne Peťo, to se musí dělat. Takže prosím vás, odebírejte to, potom odebírejte taky kanál Miluji auta a taky kanál Miluji liže. Kdo chcete kurz bezpečné jízdy, koukněte se na www.jezdilíp.cz neboli Jechaj Bolie, nebo polsky by se to ještě řeklo, teď jsem to zapomněl, ale kouknu se do slovníku. A kdo chcete poukáč, zavolejte mi telefonem a telefon najdete na příslušné webové stránce. A dochcete, abych vás učil na lyžích, anebo vaše děti, koukněte se na webovou stránku božiinstruktor.cz. To je asi všechno. Přeju vám krásný Vánoce. Chceš něco říct třeba? To v pohodě. A stavte se do Mladý Boleslavy www.mmb.cz a kupte si kšiltovku Kance Vinalese. OK. A bacha, nechoďte po zavírací době jako já, protože Michal má kvéry, brokovnici a tak. A kdybyste se sem dobejvali a nenahlásili jste se jako klienti po zavírací době, jak byste taky mohli dostat pár broků do kožichu. Já jsem rád, že jsem přežil. Děkuji ti, Michale. Přeju ti krásný Vánoce a vám taky. Čest jak pes. A koukněte na vyprodaný hrnky. Dneska musím dát vizitky ještě pryč. Já vám zaberu vizitku, tady budete mít komplet informationci. Jo? Just a person.